Jo, si couvne, zvedne, pojede zase na stranu, jo, může s tím samozřejmě velice, ta 4kolka vidíte, že je mnohem líp manipulovatelnější než ten nákladáček zase, tím, že to má ty řídítka. Jo, teď to vlastně přenastaví, aby to teda lítalo. Ano, to je právě výhoda, že on to teď přehodí, jo, dá tam akorát závlačku a může vlastně zase pokračovat dál. Právě výhoda je, v zápětí může hned rozmetat sůl za sebou, jo. Sníží na potřebnou výšku, jo, může si to samozřejmě návijákem regulovat a může vyrazit. Až to vysoko. Couvně ještě jednou.